Jo? Jak nikdy nechceš, jenom si řekneš, že chceš slyšet můj rap, jo? Ano. Kdy to asi přijde? To je děj. Tak co teda? Ano, říkej mi, mistře, si na můj dostřel, první výstřel, vítr v zádech, poslední nádech, a pak výdech, bum, kuka v ruce, oh yeah, měl si štěstí, mělo to být srdce, ale krvácíš prudce, jdi do piče, wow, OK, přežil si, tak si to dobře rozmysli, mně se nelže do huby, jinak ne do ruky, ale vyplivneš zuby, jo. Můj poslední rap, tak si toho váž. Začal jsem teď a ty můžeš se smážit. OK, oh yeah. První zkouška, tak mi to jde. Tomu nevěřím, tomu ne. Uvěříš, jak mi jde. Hej.